Strana 56, cvičení 5, přečteme si zadání. Vypočítejte a výsledek zapište římskými číslicemi. Sčítat a odčítat římskými číslicemi. No tak já si to musím nejdřív převést do arabských a vypočítat a zase potom zpátky převést. Já to jinak neumím. 30, 300, 300, minus 1 C, 100. Tak to, to je 200, tak to jsou 2 C. CC, 200 tohle jde. Ivan vedl k lesní cestou do města. To je 500 a zatím je stovka, takže to je 600. A tohle je stovka před pětistovkou, takže to je 400. Takže to je dohromady 1000 a to má značku M. Tak, víte co? Zkuste si C a D sami. Přerušte si chvíli video. Tak máte, tak stovka před tisícovkou 900 minus mh, stovka za pětistovkou, to je 600. Takže výsledek rovná se 300. Takže to je 300. 1000 minus 500 rovná se 500. Takhle jste uvažovali, já? jsem se o to pokusil takto a máme to správně. No, tak tohle to zkuste někomu dát počítat v římských číslicích. Myslím, že se pěkně zapotí.